Wow, to masakrujou ty pozemní síly tady. Jenže... odvážná to... jak oni se jmenujou? Denomination, Zedarian Denomination. Tak se ukáž uši. Vypadá to zatím nadějně. Myslím, že vyhrajeme. A konečně bychom mohli udělat ty Star Fortress. Přišli jsme o něco, koho, něčeho. Jeden destroyer, dvě korvety, oni přišli o 6 destroyerů, 18 korvet. Nice. Pojďte vysvobodit tohle a pak pojď... Mat. Shift sem? Nejde shift tam? OK. Ne, jde to. Hele, tady se to napíše. Plus jedné orders, ale nezobrazí se to. Jo, a máme zase consumer goods. Kontakt. Nigeriáni, nemáte jídlo. Food. Nechcete consumer goods? Počkej, takhle. Tak. Jo, to by šlo. Dáme consume goods, který ho máme až. A dostaneme jídlo. Neukážu, ne, mě ani no mi to vyhovuje, okej. Okay. Jo, dobrý, to utočíme na tu základu, na hitaře. Nebo tady možná, těžko říct. Jo, oni nás předbíhají. Tak pojďme zautočit dál. Tady mají flotilu. Jo, jim se stáhla sem. Jo, už se to tam objevilo. OK. Jednoduché. Tady se zatím nic neděje. Tady to vypadá všechno při starým. A... až splníte, co je potřeba, tak se budete moci na lodi soukromém přístavu usídla na Vailu a skrýt se do exilu před válkou. Jo, vidíš to. Zedarian Holy Enterprise jsem dorazila taky. To je krásný. Wow. Oni mi otevírají hranice. Následovníci hordy. Dobrá. Tady se střetneme s další flotilkou. Nestřetneme. Do prkínka. Zpět. A zase taky zdrhaj. Pojďte tam. Co tady mají za základnu? Tady mají základnu i planetu. To vyhraje, to dáme, ale bude to chvilku to. Generál Maligo... Proč se nemůžeme spojit? Proto. Tak. Tady to probíhá, bojujeme. Zdrhám v nějakém autobusu, mějte se. Čau. Jak jsou na tom vůbec ty avabiáni s flotilou?
Superior. Au, OK. Kde to schovávají? Můžeme si má... My máme rivalitu, okej. Okay. Můžu já, je možnost ty soustavy získat, i když na ně nemám klejmy při vyjednávání? Nebo musím mít klejmy? Je vlastně, že jo, oni se vzdají třeba, nebo něco. Bych je nezískal jenom v případě, že by byl nějaký, teda myslím, okej, okay. Pošle mi urážku, čau. Aspoň něco, když už jsme otevřeli ten kanál. To kam jedeš je past, supres. Myslíš tady, nebo tady, nebo kde myslíš, nebo tady? Serpes. Je tady? Past? Proč? Proč myslíš? Já myslím, že málo věříš admirálu Jedlemu. Jedle ví, co dělá. Když ne, tak za to zaplatí daň nejvyšší. Stabilita super, tohle super a 8 potřebujeme district. Proč to všechno stojí plyny? Název. Joserpes, aha. OK. Tak to jo. Dobrá, já bych se ale potřeboval asi... Já myslím, že se opravili? What the fuck? Počkej, ta stanice je jako naše hnedka. Pozměnili nějak, když to nefungovalo nikdy, když jste dobili stanici, tak jste ji nemohli v podstatě používat. Jako dlouho používat, ne takhle jako chviličku. OK, zajímavé. Dobrá. Jo, já nemám na Heaven's Gate vůbec žádný platformy mimochodem. Super. Jedle je tvrdý Zerarian, který se nevzdává bez boje? Přesně. To by mě zajímalo, kam vede ta... Kam vede ta červí díra teda? Mě zajímalo, jestli taky ještě, kdybych je osvobodil, vy to můžete udělat jako, že jste je dobili, tak si můžete jako, že osvobodit, ne? Nebo něco tak jako, aby vyhlásili nezávislost, nebo něco takového tam je. Jestli mě budou jako naklonění diplomaticky. Tady jsou ty mining drony. Neznámý signál. Slabý, ale... jako prostě stálý signál. Asgard systém. Máme Asgard, jo? A to je Asgard. OK. Thank you.
Až jsme v háji. Ty víš, co to je? A je. Kuba ví, co to je. Construction complete. Dobrá, tohle jsme tak nějak dobili. Počkej, tohle jsme nedobili vůbec. What the fuck? Pojďte sem. Ježišmarja, oni tam bojujou, proč tam bojujou? Pojďte sem. What? Já nechci dávat retreat. To bude trvat, než pak... Než pak budou zase naši. A bude mít ztráty. Tam stihneme dorazit. Stej samá rivalita! Jděte do háje s tou rivalitou už. Tam stihneme dorazit včas. Já jsem to vobil pak vlastně ten systém, protože... Oni skočili jinam, než jsem si myslel, že skočí. Hoši, kašlo na vás, odesílám si na okamžitě, jak to pojede co nejdál do bývalého chánu, je tam pár známých, z toho říši nemám nic společného, užijte si to. A je, Kuba něco ví. To je nějaká událost. Pojďme vzít odvážného věci. Výborně, jsme modifikovaní, máme prodloužený život, nechci žít déle. Což jak nám otevřel hranice, jo? Kde se tady vzali javabiáni? OK. Oni mají přístup k sožavský červí díře a cestují k nám. Ha, zajímavé. Lifespan. Tak. Uši se musí stáhnout na mrik, aby to tam dodělal. Jsem nečekal, ale o to by se mohla postarat teda jako ta tady federační flotila, která tady neustále cestuje, jako tady je flotila igerianská, federační dokonce, kterou jsme z velké části postavili my. To není ona. Já jim to nějak divně rozdělil, protože já jsem stavil hlavně destroyery a ty jsou tady. Nějaký dva a tady jsou čtyři. Ok, nějak divně. No a on tady s nima cestuje a mezi tím tady avabiáni zabírají systémy. Tak to je hezké. Slunce jasné Lancaster povýšil. 6. skill. Nice. Guvernér získal trade. Bufgen. No tak to jsem zvědavý, co to je teda. Co ten Bufgen získal. Spravedlivý. Minus zase 5 kriminalita. No, zničili mi pár transportů. A jo, budeme pokračovat. Máme dost minerálu, ale málo energy kreditů. Wait a minute, it's illegal. Velká... Říši se chvěje, já s tím nic neudělám. Nic se nechvěje, prosím tě. Kam letíte? Sem leďte. Jo, a já jsem chtěl poslat nějakého toho výzkumníka s tou červí dírou, co? Jo, ok. A fabianská flotila zde. Ups.
A Fabianská flotila. Nečekané. A my nějakého volného vědce. Leaders. Admirál. Nemáme. Ale máme LG, který velí Jibagu. Kde jsi LG? Kde se nedá přesunout na Jibak? Jibak. Jibak je zde. Poletíš sem. Není tady něco bližšího? Nějaká loď? Vědecká? Nope. No. Nope. Je v podstatě... Než tam dojede, tak to stihnu postavit na zedy a... Nebo vlastně na zedy, ne, to můžu postavit kdekoliv. Já tady stavím ty křížníky. Tak tady. Jo, tady nemám shipyard, ok, tak na zedy. Shite. A přesunu ho do té lodi. Wow, Diri a Han mají... Jo, výzkum, to je krásný. Kde? Co? Jak? Na co jsme narazili? Na nic. Na nic důležitýho. Co jde si zkoumat? Jsem uvolbený ve svém atomovém krytu na zedy. Budeš zkoumat. Dělej, zkoumej. Nový výzkum. Energy Nexus. To se hodí. Pokročilé bojové role? Opravte tu flotilu. Nosy. Tady jsme taky opravený. Jo, počkej, on to... Kdy se tady vzal Igarián s tou svojí... Aha. On už to okupuje. Možná proto to můžeme ovládat. Mých mrzkých 432 a on tam 1200. Prostě v klidu, že? Jo, tak pojďme zpátky na Z. Tady nemá cenu asi. To tady nemá cenu. Nazdar, Fio, vítej. Tady se nám zobrazila nějaká flotilka. Opraveno. Nevím, jestli s touhle... Můžeme se stáhnout na Četrus teďka aktuálně, protože tam potřebujeme, tam budou dva křižníky nový. A hele, loď je do to. Pojď sem. Explore. Uděláme ještě tohle dneska. Na Azaxu, co je tohle? Komerční pakt, kolektora Kirim. My jsme měli taky nějak jako asi tady něco takhle dělat, ale on se mnou nikdo nechce nic dělat. Už já s těma dělat nemůžu, protože už jsme jako v nějakém tom vztahu jiným. Hele, Diri nám se zlepšil vztah, wow. Ale stejně nechtějí. To je ten... Jo, to je ono. To je, jak jsem udělal tu tradici. Nemůžeme, ani nevíme, jestli mají zájem. Minus zase 4 komerční pakt, wow, ok. Můžeme někde ale udělat ještě branch office, ne? To bychom mohli. Můžeme to udělat u těch? Někde, kde mají hodně populace. 53, to je docela slušný. Jo, to je slušný, taky tam už máme. 41 je asi nejvíc. To nám dá sprawl, ale kolik nám to dává sprawl? 2? Nic moc. Navíc nemáme takovou penalizaci, ale máme 50%, ale máme malý typ. Jo, to je v pohodě. OK, bereme. Yes. Fast food chain. By si chtělo co? To by asi chtělo fast food chain.
na jídlo. Yes. Pokračujeme dál ve vztazích. Koukám, že avabiáni se tady roztahujou. Co se stalo s jídlem? Nevím, nějak klesá asi kvůli tomu, že máme čím dál tím víc populací. Okej. Endirlang. Tady máme místo. Nemáme distrikty už volný, to je blbý. To je rural, no to je jedno. Na Bihamu nemáme místo, ale máme ještě distrikty. Na Bihamu stavím já, nebo mám já postavený ty naše, ty, nebo ty naše. Ale potřebuju. Na holotheater bych potřeboval, na amenities. Ale to by stačilo, kde to je? Luxury residences. 3 housing, 5 amenities. To tady postavený nemáme ještě. Tady postavíme. A na Vailu... Tady už taky nemáme distrikty volný. A tady můžeme dělat tohle, sakra. Na Bihamu můžeme? Ještě něco. To odbourej. A to je jedno, to už máme... To už je zaplněný. To je kolik, to je 6... 5, 9, 6... OK. Zaplněno. Ale můžeme to ještě odbourat, ale nemáme ty... Ty sopky tam ještě ani nebyly snad v tom... V té nabídce. A jo, Evandary. Co se stalo? A všechno možný, ale všechno možný se stalo. Tady... Co tady budu chtít, sakra? Yikes. Pozor. Já, dobrý. To je v pohodě. Tohle už je horší. Jedle to zvládne. Donutil k ústupu. Tam je to v pohodě. Tak, tady... Se spojte. Star Fortress. OK, beru. Přijede sem tahle flotila? Vypadá to, že by mohla přijet. A máme tady podporu federační flotily. My se jich budeme držet. Oni jedou na Genus, což je sem. Což je... OK. Máme převahu. Máme i besty. Já se jim nechci vyhýbat. Stojte tady. Já myslím, že jedu sem. Jak je na tom Basty? 93 let. Jsme mu prodloužili život tou těma genama. Jsme ho zachránili v podstatě. Co jsem stavil na Četrusu? Nevím. Inferovej 96. Schválně, pánové, kolik vám je? 93 Basty, LG 86, Apophis 81, Infer 96. Azraeli Sion 69, Uši 104. Okay. Drist 87, Jedle 97. Jedou na nás? Ne, se stáhli pryč. Jo, oni jdou na... Oh shit, oni jdou na ně. Yep. Bude masakr federační flotily. Jsme ve válce vyhlášky, no vidíš to, ježišmarja. Děkuji ti. Rix.
Všechno! Vyhlašte všechno! A krystaly máme ještě dost. Vyhlašte všechno! Jo, on se to ještě staví, okej. Okay. Jo, střetli jsme se na genu. A oni zdrhají! Ty parchant! Wow, ty naše UV lasery. To bylo slušný. To bylo hodně slušný. Za chvilku budeš slavit trojcifrák, jo. Jo, všude furt říká, jak UV je škodlivé, že jo. Hele, admirál získal trade, kdo pak to byl? Jedle, scout. Admirál Jedle nám tady upgradeuje scout. Sensor range, sublight speed, hyperland detection range, ok. Výzkumník se blíží. LG se blíží. Proskoumat neprobádané, probádat neprobádané, červí díru, vedoucí neznámo kam. Přišli jsme o destroyer. A nyní uvidíme, kam pak... What? Okej. Okay. Okej. Okay. Infernám vylevloval, 6. level, no krásný. Uvidíme, kam pak to vede, ta červí díra. Tohle bude rychlý. Systém Akulum. Stále tady je. Jo, on se nepřesunul, on to jenom prozkoumal, ok. Nebo ne, on se přesouvá. Construction complete. What? Co? What? Cestuj! Wow. Nazdar Smilo. Kolik je maximum level? 5. Maximální level je 5. Máš 6. myslím, že jsme to něčím navýšili. Nevím, jestli na 6 nebo na 7 nebo na kolik. Narazili jsme na masivní bytost čisté energie v Akulum systému. Wow, sionické síly. Tahle entita by měla být, k téhle entitě by se mělo přistupovat s naprostou, s obrovskou opatrností v podstatě. To je tady? To je tady, to je hnedka kousek. Já jsem si říkal, proč mi to přesunulo sem na tenhle ten. Battle stations, no nevím, jestli LG má nějaký battle stations. Tactical retreat. Jo. Wow. Sionic Entity, dobrý den. Pryč. Jak je to silný? To bude hodně silný, co?
Ups. Dobrá práce, LG. Neumřel si u toho. To se taky počítá. No, už máme zase consume goods. Takže to, OK, to jsme objevili. Válka probíhá. Docela úspěšně pro nás teda, mimochodem. Pro Igariány už ne tak úspěšně. Ale to, za to si můžou sami, tady mají dost lodí, aby to mohli zvrátit. Dělej kraviny. Já jim pomáhat nebudu. Oni dělají kraviny. Je to silné, je tam lepka. No, trošku jo. Trošku to bude silné. A my budeme pokračovat příští týden ve válce. Jediná zatím výhoda je, že se nezapojili Hánové do toho. Já nevím, jak oni mají silnou flotilu vůbec. Patetik, OK. Tak nevím, jestli mají patetik, protože jsou patetik, anebo jestli jim je někdo zničil teďka. Mhm. Každopádně to začíná být docela fajn. Můžeme už uzavřít status quo mír, což nechceme. Chceme dosáhnout vítězství, tedy ponížení Avabiánů, což nám přihraje nějaký ten influence a happiness. A snad budeme schopni si nechat území? Nevím. Nebo jestli ho budeme muset naklejmovat. Status quo je možný, ano. Ale status quo je, že nám nezůstane to, co jsme zabrali, ne? No jasně, no. Respektive on dostane tohlensto. No, a to je všechno. My nic. On dostane tohlensto a všechno bude tak, jak bylo. Jo, jim to sníží happiness, ne nám, že by to zvýšilo, jim to sníží happiness, ok, my získáme influence. Tady je to divně jinak. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Velká neznámá, musíme vyobchodovat ještě consume goods, máme ho nadbytek obrovský a... Jinak dobrý. Ekonomicky jsme se stabilizovali, i přesto, že jsme se rozšířili. Hodně. Víte, co je zajímavý? Že já jsem se začal rozšířovat a potom mi to začalo nabízet ty technologie na tu administrative capacity. Mě by zajímalo, jestli ta hra to nemá nějak propojený, že jakmile se dostanete na určitý ten sprawl, ten jako rozdíl, kdy už je jako moc velký, tak vám ta hra začne házet technologie na tu administrative capacity, aby se to trošku vyrovnalo. Protože do té doby jsem tam neměl, jsem měl jenom jednou, že jo. A od té doby nic, protože jsem celou dobu držel území a nějak jsem se nezvětšoval. A jakmile jsem se začal rozšiřovat, tak najednou bum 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 a jsou tam... Byly tam dva po sobě hnedka. Zkusíme, hele, nějak. Nevím jak, ale nějak to vyzkoušíme. Teoreticky tohle bychom mohli zabrat. Claimy tam jsou. No já vím, že právě claimy, ale jestli to můžu udělat i jinak než claimama. Si úplně nejsem jistý, asi ne, co? Abych nejradši tyhle 100. A tohle 100, ale. Pojďme naklejmovat tohle. To je zase planeta na druhou stranu. Jako kdybych naklejmoval tohle, tak to pak daruju těmhle s těm. Dobře, mě to na prd. Ale když naklejmu tohle, tak si to nechám. A já bych docela rád otestoval, jak je to v rámci toho administrative capacity, protože si myslím, že se to zvětšuje podle toho, jak... Už nemůžeme, ok. Zkusíme.
Ty jsi chtěl k svého syna ve vládě a že jsi něco neřekl, nebo řekl a já jsem si to nevšiml. Bufgen je celou dobu volnej, hele, já to říkám celou dobu, Bufgen je volnej, Kubo. Kuba, Šmejkal, mladší nebo druhej, vyber si. Infer přemýšlí. Dáme ti to takhle. A Smilo, máme volného generála ještě. Myslím, že ještě něco. Tady ještě teda nějaký super extra inteligentní vypůjčený vědec. Ale dáme ti generála. Musel by být lifespanový guvernér na Zedy. No. Je guvernér. Ne na Zedy. Je na Vildoru. Ale v létě je tam prej hezky. Když tam nebouchají obrovský sluneční erupce a atomovky. Dobré, dobrý, on to přežije nějak. OK, hele, to jsme nějak tady, dneska se toho stalo teda dost. A tak jak jsem byl ze začátku chcíplej, tak nakonec pak se to celkem rozjelo. Horda se nám rozpadla, zabrala tady velký množství území různě všude. Sožagové se zase vrátili, zabrali ještě víc než předtím. To musíme nějak získat zpátky, pak musíme vyhlásit válku znova, nevím. Jo, tady se, hele, dýry, ty kráso, oni mají červí díru, A tady se furt prostě všude možně válčí. To nedělá dobrotu mému rodu, prosím tě, mladší, nikoliv druhý, okej. Mladší. Máš to tam, já to ukládám, protože pro dnešek to bude všechno. Uložit. Máme za sebou, co? Máme za sebou 2,5 hodinky, nebo skoro 3 hodinky streamu, 2,5 hodinky nahrávání, takže to je tak nějak akorát. Příště budeme muset dokleptout tu válku. Možná jsme přišli na to, že vlastně se můžeme rozšiřovat, protože ta hra nám stejně bude nabízet administrativ kapacity. Je možné, že to byla prostě jenom náhoda. Ale dvakrát po sobě hnedka techna administrative capacity. Potom, co jsme se začali rozšiřovat a celou dobu, co jsme se nerozšiřovali, tak nic. Nevím, jestli to je náhoda. Přijde mi to jako moc divný na náhodu. Uvidíme. Vidíš a nezaspal si málem. Nemáš za co, Smilo, měj se hezky. Uvidíme se zase někdy příště. Doufám, že nezemřeš stářím. Infere, 97. To je v pohodě, ne? Ještě nějakých pár desítek let dáš, si myslím. 20 let bys ještě mohl dát. Uvidíme, hele. Zvlášť, když jsme zvedli tu, že jsme přidali dlouhověkost. Mimochodem... Hele, Zedarian se tady... No, nechcete být jediný, kdo nemá telepatické schopnosti. A já můžu aplikovat takhle vlastně, co? Oh wow, what the fuck? Počkej, proč to aplikuju jako na všechny? Že jedna populace... Ne, já jsem blbec, ne, bro, málem vedle, jsem aplikoval tenhle ten na tyhle ty všechny, takhle, jsem si říkal, to nějaký divný, aha, to by bylo zajímavý. Jo, a já potřebuju ale toho ještě, ještě než se rozloučíme, kde seš? Pojď, trosky, a znova to uložíme, a tentokrát to bude skutečně všechno.